Dobrý den, v dnešní krátké videoukázce si ukážeme, jaké možnosti opět může nabízet aplikace Dynamo, která je součástí Revitu 2018. A dnes bychom si ukázali možnost, jak si přidat parametr, který nám automaticky bude definovat výšku odsazení od projektové nuly. To znamená, já jsem si tady pro toto okno vytvořil ve skupině vazby parametr odsazení od plus minus nuly. To znamená, pokud se tady zaměřím na tuto hodnotu, skutečně je to 3900 od projektové nuly. A přes jednoduchý skript v Dynamu, pokud ho nechám puštěný automaticky na pozadí a budu měnit výškové odsazení tohoto okna, tak se mi tato hodnota bude měnit. To znamená, já si spustím Dynamo. Tak. Otevřít. Tak. Takhle nějak vypadá ten daný skript. Tady nechám zaznačeno, že chci, aby fungoval automaticky, a následně pokud budu zde měnit jeho výšku, tak se mi automaticky bude tady měnit jeho odsazení od projektové nuly. Funguje to i následovně, pokud bych náhodou změnil a jeho výšku i v rámci podlaží, tak se mi tady pěkně bude překlikávat. Jo, je to plně automatické. Toto nastavení, tento parametr může figurovat v jakémkoliv prvku, v jakékoliv kategorii. To znamená, není to jenom záležitostí tohoto elementu okna. Přesné nastavení toho skriptu si můžete přečíst na našem blogu na zdi.cz. Já se tímto loučím, to je z mé strany vše a děkuji za pozornost a někdy zase naslyšenou.